úplně na max. Slumil jsem tohle všechno na 60%. So. Jebuž. Ok, Ultra Nightmare, na to nemám. To bude ta. Ta hra mě pořádně bombrdá do prdele. Tak a jsme ready. Tak Ultra Nightmare, tam jde o to, že to je jak Nightmare, ale když chcípneš, tak je konec hry. A to je, to mě nechcem. Já jsem připraven, že budu chcípat hodně. They are rage, brutal, without mercy. But you, you will be worse. Rip and tear, until it is done. We have to contain this. A pojď k tačkovi. Pojď k tačkovi. Hele, zatím si se mi taky pomadlo. Report. Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Rezov satellite is brought back online. Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Všimni si, jak postupuju opatrně.
To vole, dávají docela velký damage. Dobrý. Ale vidím v tom nový Dark Souls, takže. This is going to be fun. Jo, by taky rád viděl, hala. Jsem Runa Seek and Destroy. Zberám to. Mimochodem, tady je strek. You cannot be allowed to leave this place. To the future. I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the benefit of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now. But it was worth the risk. I assure you. Jsou nějaký šlapky, aby se tam spavnou. Že tohle bude tak pomrdaný anál, ty vole. Těším se.
se zbavím těhle debilů. Dělá si ze mě prdel. OK. Tak asi nedělá, ty vole. A budu hledat sekrety. Takže já cca vím, kde mají zhruba bejt. Co sedím, že ten tam byl poslední, ty vole. Hola, nebude moc enjoyable, hele, se mnou. Jebat. Já ještě si přečtu, co tady mám hezkýho. Checkpoint, ty vole. Juj, paňáček. Tři sekrety. A jo. To mě nenapadlo. Tak jo. Teď jsem ho tam mrzk. Thank you.
SRU na ty glory chtěl, co by bylo na dlouho. No, tak, co to tady máme? Jsme mohli přijít. Jsme to vzali tudy. Čurák. Šlechtí čurák. Skurvený šlechtí čurák. Hele, většinou si chci nejdřív zdokonalit tu mapu, abych jakože věděl, abych věděl, kde jsou všechny secrety a ty dobrý věcičky. A pak to upgradeu postupně. Jinak většinou si mi všechno úplně vyupgradeovaný na max. Kdybych měl aspoň ty náboje zasrat. On je moc vysoko. Smrtelný. Ah.
Já jsem zvyklý na double jump, ty vole. Můžeme si představit bojovat takhle třeba se Cyberdemonem. To je na chcípačku. Jo, vím. Double jump je jako sranda, no. Já tady nevím, jestli tady náhodou něco nemá být. Tak jenom život. Ty buzerám to. Dof. Vodu hack? Ty to mi píše česky. Jo. Přesně tak. Přesně tak. Ok, tak měli blowjob ještě, ty vole. Já vím, že jsi chtěl ukojit své potřeby, ale musel jsi... Jo. Getting over it, jo, to je... Jo, dohrál tuhle misi, jednám si... Thank you.
jsou tyhle kurvy, co ti jdou hruza. Že jsem někde vynechal nějaký secret. Nebudu to vracet se, nebudu. Jsem rád, že jsem se dostal aspoň až sem. Mám pokračovat, nebo chci get in over it? Continue, nebo get in over it? It's up to you. Ono to vyjde tak zhruba nervově na stejno, takže... Tomhle se říká hrdina. Jako, možná se tomu říká hrdina, ale jako... Já, a tady už je motorovka! A plasma rifle a heavy assault rifle. A dál už nevím. Každopádně tu bude krásně protažený konečně. Cože? Mimochodem. Moje cesta do VR. Hello, I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that, when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier. Jo, vím. Moťáku mám na chránu kolik? Asi 10, 10, 10, 10. To je docela prdel, jako. No, okej. Okay. To takhle strčíš mobil. A nasadíš a máš z toho VR braille. Špatně. Mini-power,
believe in honesty, especially now. In what will be your final moments in this world? All the rumors, the human sacrifices, the hell portal, the demons. It's all true. My sisters and brothers, be thankful. You will be the first. You will have a seat alongside them, just as I will, in what will come. Especially now, in what will be your final moments in this world. You will have a seat alongside them, just as I will, in what will become the new world that they create for us, starting now. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Dává smysl. Povíš mi, lásku, co, čím jsem hnusný, mě to nedá spát, to musím myslet. Demon presence at unsafe level. Lockdown. Disengaged.
they see. We take a lot of energy. Each year, we harvest only the best of the best. Are you ready to move up? To take on new challenges? To become more than you ever dreamed you could be? Talk to the supervisor to see if you meet the requirements for this year's soul harvest. Jo, vím, akorát nevím, jak k němu doskákat. Jako ty se pak měli stát sem nahoru, ale jako nám. Naskočí na to a pak se. Ok, tak já to zkusím. UAC, the world is counting on us. How committed are you? Here at the UAC, we take pride in nurturing a growing workforce, and each year we are the best of the best. Are you ready to move on? To become more than you ever dreamed you could be, talk to your supervisor to see if you need the requirements for this new soul harvest. Jako ty vole. Kokotina. No a to asi dostanu ven. Na to se už vážně těším. Tak počkej. No, to se seberu, no, povím. Mimochodem, přesně tady jsem to posledně vypnul, protože mi zmizela motorová pila, od té doby už jsem to nezap. Proto jsem to přestal hrát. Yep. Posraných nerdů a mimochodem, je vám doufám, já tohle bylo rychlý vteřinku a je to vlastně zbraň, která vzkou radost. Že tohle to bude průser a že to vypadá blbě, že to má spoustu věcí, které se nám nelíbí, které se nelíbí tomu a které se nelíbí tomuhle. Ale teďko během toho hraní můžu říct, že ta samotná akce a ten pocit z ní je to naprosto jed... ale stání. ...tuálu, který bouří kféry. A tohlež to je jenom bezbohá zábava, bez nějakého příběhu a atmosféry. Jo, to bylo přesně to, co jsme totiž chtěli. A když už mluvíme o věcech, které chceme. Pojď, ptačko, já jenom mamko. Ten kousek až sem.
tady máme nádheru. Motorová pila tady funguje na trošičku jinakším způsobu než v předchozích dílech. Tady totiž máte na Gčku a je to vlastně zbraň, která není ani tak jakoby záložní zbraň místo pěstí. Tady pěstí nemáte, hledá v berserker módu, ten bych vám potom určitě chtěl ukázat, až na něj narazím. Máte tady tuhle pistoli, že tam má neomezeně munice. Ale motorová pila tady funguje tak, že vpravo dole ty tři červené čárky, to je váš benzín. Na ty malý zmrdy vám to vždycky, když ho seřežete tou motorovkou, vám to sebere jednu část toho benzínu, ok? Na větší parkanty to třeba sežere úplně všechny části toho benzínu. Ale je to instakill a vypadne z nich hromada munice, takže na to se podíváme. Jen co si tu vyberu nějaký kvalitní hotdog. Jdeme to otestovat. Kdo je můj první dobrovolník? Ups, tohle bylo rychlý vteřinku. Oh, jak se kreje těma rukama, jako kdyby ho to ochránilo proti motorový pile. Tak a hnedka máme munice spousta. Ups, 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 bacha. Bacha na životy, nechtěl bych tady chcípnout. Trošku je tady vyglory killujeme, ať máme něco zpátky. No vypadá to tak, hala. No vidíš to, jak to šlo krásně. Tak, co potřebujeme najít? A do prdele, potřebujeme najít žlutou přístupovou kartičku. No, že musíme najít náš multipass, aby jsme se tady dostali dál. A co chceš teďko vidět? Počkáme, jasně, tohle by nás tady převezlo, to by nebylo hezký. Tak, tohle to byl právě ten. Tohle to byl právě ten olej, teda benzín, který jsem myslel. Necháme si vyvíct nahoru. Nahoru, prosím. Ukončete výstup a nástup. Masakry začínají. Armor. Tak, spousta munice. Fuck yes. A do prdele, já jsem se chtěl skrčit a hodil jsem si pod sebe granát. No dobrý, tak to byl můj armor. Dlouho jsme se s ním jako neviděli. Dobrý, dobrý, tak. A je hodně kdo má mojí žlutou kartičku? Který z vás bezbožných zmrdů má mojí kartičku? Do hajzlu, sem je potřeba taky. Tam je opravdu zmrdí. Tady někdo z vás musí mít. A jasně, samozřejmě, to bude někde tady do hajzlu. Doufám, že potom, co zničím další tohle hnízdo, tak už se na mě usměje štěstěna. Takže jediný, co se na mě teďka usmívá, je skurvenej metal. Mimochodem, je vám doufám jasný, že tahle série, během, pokud tohle video sledujete a nedali jste palec nahoru a nebude tam těch palců pod tímhle s tím, pod touhle úvodní epizodou aspoň 6666, tak nemáte šanci na to, aby jsme tohle dohráli. Jestli tam totiž nebude ten palec nahoru, tak to znamená, že vás satan sleduje při masturbaci. Oh, ta motorovka, to je taková krása. A zároveň to zase, stejně jako ty glory killy, trvá jenom vteřinku, než ho rozříznete od hlavy až k patě. Takže to sbírání munice i těch životů z glory killu a zabíjení s motorovkou, tak je to všechno super rychlý a můžete se potom zase zpátky věnovat normální střelbě a rychlému pohybu. Až ho tam je hodně. Bohužel tahle singleplayerová kampaň toho novýho Doomu neobsahuje multiplayer. Teda obsahuje multiplayer ta hra samotná, jakože mezi hráčima deathmatch a takovýhle věci. Warfare a další módy. Nicméně neobsahuje kooperační kampaň. Což je škoda, protože vzhledem k tomu, že ten předchozí, nebo takhle první Doom, vyšel v roce 93, tak by bylo docela cool si tohle to zahrát s tatíkem, nebo vůbec s rodičema, nebo možná i s babičkou, kdo ví, co ona za mládí dělala. Jestli kosila démony, tak klobouček.
ten Parchan, kterýho jsme tady teďko viděli na tom hologramu, ten určitě měl tu žlutou kartu, kterou potřebuju. Jo, ten ji určitě má a někde tady někam došel. Tyhle hologramy vám občas vyprávějí kus příběhu, občas vás prostě dovedou na místo, kam se potřebujete dostat. A výborně, druhý mod, takže tentokrát Charge Burst. Tak, a máme to tady. Takže teď to takhle nabijeme a vystřelíme 6 broků s pořádnou rychlostí. Teda jenom 3, i když možná 6, já si nejsem jistý. Ono to nežere tolik munice jo, potom, měl. Ale samozřejmě to taky spotřebá munici i tyhle speciální módy palby. Mimochodem, když hodíte R-ko, což byste v normální střílečce dělali, kdybyste si chtěli přebít zbraň, tady si změníte ten mod zpátky na ten výbušnej a opačně. Takže rychlý přepínání, jak jsem říkal. Jo no, tak si říká. Skýmž. Smrde zasranej zůstaň ležet. Teď už se nezdvihneš a je mi jedno, že ještě ten robot dovesl i nový zajímavý hračky. Tak jo, máme to, co potřebujeme. Jo, tady je ten Charge Burst, ideální, když jich je tam víc, protože to hezky vykosíte na skupinku a ta skupinka trošičku prořídne. Tak, kde jsme měli nějaký ty? Tady máme ty žlutý dveře. Tenhle ten zmrt zase někam jde? Ty chlape, ty už nikam nechoď. Oh yeah, tohle to je moje. Já si říkal. Heavy Assault Rifle, na kterou samozřejmě taky čekají dvě modifikace. Zbraně buď můžete přepínat jednička, dvojka, trojka, čtyřka, anebo na kvéčku. Tady máte kolečko zbraní, když vlastně máte tohle kolečko, tak se čas okolo vás hodně zpomalí, takže i během souboje si stihnete změnit zbraň. Ale pokud jste dobrý a hrajete na PCčku, tak si to prostě všechno přepnete na klávesách od jedničky až do devítky přímo během souboje. Tady to kolečko, to je spíš právě to zpomalení pro lidi, co to hrajou na konzolích, aby to stíhali. No, otevřeme si airlock a můžeme pokračovat. Tohle to byla moje nejoblíbenější zbraň, dokud jsem nenašel chain gun. Jdeme otestovat naší novou mašinu na zabíjení. Žádný chain gun. Teda chain gun ještě nemáme, to předbíhám. Výsledky doručí. Tohle upřímně se mi líbí než ta, víc než ta pumpovací brokovnice. To, že ji nemusíte vůbec přebíjet, tuhle pušku. A prostě jenom držíte levý tlačítko a užíváte si masakry. A tady ho máme. A máme power up, máme berserker. Roztrhnutá hlava, není problém. Rozmrdnout někoho jak kečupovou hlavu, vyrvat mu srdce nebo vnitřnosti, no to je ono. Berserker, molo. Tak pojď zmrde, ještě někdo chce dostat pořádnej náklep, mám tady dost pro všechny. Štít, to je pro pundy. Už mi dochází berserker, ještě poslední dva stihnu. Pojď sem! Hehehe, ještě ty pro ní prostě musel dojít. Dohájet, ale tak vysoko nevyskočím. Se divím, že vůbec ten cápek, ten samotný, ten Doom Marine, za který ho hrajeme, že vůbec dokáže skákat takhle vysoko. Pak se vám zpřístupnějí double jumpy. Ty tady ještě nejsou, v multiplayeru jste mohli vidět v té betě, že tam jsou double jumpy a v té hře single playeru jsou taky. Jenže si je musíte odemknout potom v tom samotném obleku, takže ze začátku nejsou dostupný. Což je v pohodě, protože bunny hopovat teďko ještě nepotřebujete, ale až tam budou silnější oponenti. Od nich se budete chtít držet trošičku dál, rozhodně. Jo. Tak jo. Jo. Každopádně dámy a pánové, já si myslím, že jsme právě dokončili tady tu vlnu NMáku a tady to pro dnešek zapíkneme naší pilotní, pořádně peklem vožhavenou epizodu novýho Dooma. Takže jak jsem říkal, pokud tohle video bude mít 6666 palců nahoru, nebo klidně dolů, protože tam je peklo, tak se tak poletěj nový epizody pořádně rychle, prakticky bys... Agri. Are you ready? Plus I am. Já ti musím ukázat jeden úplně lovely secret. Ona mi to tak 100krát zabijou, ale prostě ti ukážu.
Takže teďko potřebuji najít žlutou kartičku, sebrat si heavy assault rifle, pak jít zmlátit robota. Jdem na to. So. Mohl by mi někdo do píči vysvětlit, kdo mě tady vždycky instakill, ne? Ale úplně ty vole. To se prostě nedělá ty vole. Motorovka, no fun. Bacha, mačkám C-čko. Ti vadí, že tu prolezu všechny sekrety? No to pak tady je občas o lítání sem a tam, víš to. Tak kde mám challenge? Nice. Kdyby se mi řekl, že když splníš challenge a zajebou tě, tak furt ten challenge máš. Yes. Ty krása. Flash and metal. Zrovna, když jsem chtěl munici, ne, ještě, ty vole. Dobře, já jim to odpadu. O, já mám to klik. To je nightmare, je vážně nightmare, jako. Protože tohle jsem se ani v nejhorším snu nepředstavil, že budu takhle chcípat ty vole ve hře, kterou jsem dohrál na pána. Tyhle, jo, pár krát jsem chcípat. Zoram to zosrané. Presence
Aha. Jako, ty jsi frajerka, že to takhle pamatuješ. Jak říkám, já si to musím všechno nastahovat. Jinak všimla jsem si moje nové tapety. Trošku jsem si ji upravil, abych tam měl i logo, ale... A já ti pak ukážu. Vadu hack. Tak jo, jsme tady. Tak. Máme plíčenku. Tak. Tak, to je tohle, až se tu něco je. Jo, my jsme přišli odsud. A ne, my jsme přišli... Jo. Tady je tohle. Tak. Teď potřebujeme zase... Jo, my teď potřebujeme zase sem nahoru. Sekretu.
armor. A my teď Gongs. Tady jsem jistý Kudma. To určitě ne. A teď ještě najdu toho, jak se mu nadává. Collectible, paňáčka najdu. Ten je, myslím, někde... No, teď nevím. Každopádně tohle by měl být už poslední zatím výtahem, posledně jsem to dal 10krát. Takže jsem rád, že už si to tak nějak pamatuju. Co my už máme? Rukovnici, assault rifle a plazmu. Nebo není tu paňáček? Jsem teďko z toho jelen. Mimochodem mám toto, že... Vadu hack. All UAC employees are subject to regular medchecks to ensure their production capabilities are not degraded. No tak, až to cíknu tak 50krát. To je nejkrásnější secret ze všech. Teď se na to koukni. To je tak cute prostě. Tohle to mě dojebává vždycky, jo?
access to the facility scanner. Come to the Vega terminal and I'll give you what you need. Jo, Vega terminal, tam taky ještě bude fight. No, secret nechybí, jo, nevím. Těch fairboly dávají damage jako kráva. It's a gift. Take it. It will give you strength, help you on your journey, if you can withstand the power surge. UAC members deceased. 81% of the facility is on lockdown. Demonic presence through the Mars installation is critical. According to the records, Dr. Hayden, the invasion originated in the Lazarus facility. It seems that a hell wave was activated, transforming 64% of all UAC employees into the creatures you see roaming throughout the facility. The rest were killed by the demons released from their holding cells by Olivia Pierce.
I feel I should apologize for what's happened here. Some of my employees took things too far. Olivia was the cause of all this, and I believe you will have to deal with her in time. You may not agree with our research, but know this. We exploited Hell and its resources because it was in mankind's best interest to do so. What you now see in this facility is the cost of progress. But none of that matters now. There is an emergency in the foundry. The regulators have been destroyed and the core temperatures are now destabilizing. They've overrun the adjacent facility. If the venting turbines aren't re-engaged, neither of us will survive the meltdown. Něco na YouTube. Thor. Na tím už ukázal multiplayer. Okay. A mimochodem pustil asi ten vocal cover na ten Doom soundtrack. Jo, máme. Jo, jinak, moje plocha. To logo jsem tam předělal. So. Vaduhek. Nesnáším, když mi tam něco bliká. Šárinka. Tady to. Ne, už mě ne. Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Hello, I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that, when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier. I believe in honesty. Especially now, in what will be your final moments in this world. All the rumors, the human sacrifices, the hell portal, the demons. It's all true. Hello, and welcome to the UAC, home of the patented Argent Energy Filtration System developed by Dr. Olivia Pierce. We are the only corporation with this technology. Able to convert pure hell energy into clean, controllable Argent energy. It powers this facility and is broadcast throughout the universe from Argent Tower. Category 4, initial orbit in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Would now.
To je Piotr Michaels. Piotr Michael. Tak schválně. Do you have... My name is Toddler King Schultz. A lot of time. And there's only one way to do that. Somebody get me mine shaft. I said. Pass the test, my young apprentice. Meet me at dawn. Your journey will begin then. Now, if you'll excuse me. On má ještě ke všemu kanál. Jo, tak to pak jo. Tak to pak jo. Proces je toho Natural Voice. Much. I hope you have fun. I had fun doing these just for you. Rom Jr. writes, Dear Stan... To se líbí, jak když vstupujete do té místnosti. Koukejte, jak je to krásně prosvícený. Tu. Moment, ale kde on je? Ne, ten musí být někde jinde, já ho budu muset znova natočit. Dobře, okej. Okay. Jestli nám to bude hrát takovouhle líbeznou hudbu, tak proč kurva ne? Tohá, já stej s těma šuplíkama budu fajtit. No, jo. Ne! Ty šuplíky jsou těžší na uchopení, než by se mohlo zdát. Speciálně, když v týhle hře si nemůžete kleknout. Nebo prostě jednoduše se trošku snížit. Jako v amnézii. Já tě to zaspívám. Tady jediný, co se vám bude... při hraní téhle hry snižovat. Kurva fix. Tady někde... Jo počkej, to je tady to. Jo jo jo, už to mám. Tak, teď to tam hodím, že jo. Nebo ze strany? Ne, to není ten music box, nebo je? Na co mám kurva tu kličku? To musí být v tomhle pokoji. Není to tohle? Tohle to by to mělo být, ne? Koníci budou běhat... Ach, koníci budou běhat do kolečka. Ha! Proč se to otáčí i se... O ne. Otáčející se jumpscare. To je nejlepší způsob. Otáčející se jumpscare. Do hajzlu. Tohle byla jedna z nejlepších scén vůbec, jakou jsem kdy v hororové hře viděl. Tohle bylo absolutně vynikající. Už jenom ten začátek, jak vlastně se to, jak se ta kamera umístí na vršek tady toho kolotoče a otáčí se to. No ty, tohle bylo výborný. Jako opravdu já si říkám, jak je možný, že tahle hra nemá obrovský hype na vlastně jakoby od všech zahraničních let's playerů a celkově. Na Steamu to vlastně celkem zapadlo po vydání, tohle můžete sehnat fakt jako do 20 Eček tahle hra je.
výborná grafika, atmosféra, tohle to bylo kurva intenzivní. Vůbec, ty vole! Tohle je vynikající! Tak jo, dobře, tady myslím, že jo, tohle budeme potřebovat, asi. Oj. No, tak to bude na dlouho. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. Yeah, fuck it. Moment, on si vzal vlasy svýho dítěte, aby si z toho udělal štětec? Nebo to tady jen tak jako, to tam je... Oh! Do prdele, kurva! Neberte si vlasy svýho dítěte, prosím. Není to úplně, nebudou z toho nadšený. Tak, jdeme to tam mrdnout. Já to udělám tady, to se vypadá. To můžu i koupit. To mě poser. Proč tady jsou všude kurva ty zasraný? Tyjo, ty panenky začínají být čím dál horší, ty už jsou jak manekýni a všichni víte, jaký mám já názor na manekýny. Srát na manekýny, to je jedna z nejhorších věcí v hororech vůbec. Tak já si to vrátím kousek. Být čím dál horší. Proč tady jsou všude kurva ty zasraný? Tyjo, ty panenky začínají být čím dál horší, ty už jsou jak manekýni a všichni víte, jaký mám já názor na manekýny. Srát na manekýny, to je jedna z nejhorších věcí v hororech vůbec. Co je na ní? Možná pro mě úplně ta nejhorší. Tak jak to je? Ah, hele, už se to rýsuje. Už to vypadá hodně Vadu, podobně jako to, co máme na náhleďáku, i když teda, no... bude to chtít menší úpravy. Okej, okay, ještě čtvrtý. Víc. Moment, on si... Neberte si vlasy svýho dítěte, prosím. A tak já to nechám. Není to tady. Úplně, nebudou z toho nadšený. Tak, jdeme to tam mrdnout. O je, tady to zase vypadá. No to mě poser. Proč tady jsou všude kurva ty zasraný? Tyjo, ty panenky začínají být čím dál horší, ty už jsou jak manekýni a všichni víte, jaký mám já názor na manekýny. Srát na manekýny, to je jedna z nejhorších věcí v hororech vůbec. Možná pro mě úplně ta nejhorší. Prosím, neparejme. Tak jak to je, hele, už se to rýsuje. Už to vypadá hodně podobně jako to, co máme na... Tak jo, dobře, tady myslím, že jo, tohle budeme potřebovat, asi. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. Yeah, fuck it. Moment, on si vzal vlasy svýho dítěte, aby si z toho udělal štětec? Nebo to tady jen tak jako, to tam je... Oh! Do prdele, kurva! Neberte si vlasy svýho dítěte, prosím. Ne. Proč jsem to vracel? Nebudou z toho nadšený. Tak, jdeme to tam mrdnout. O je, tady to zase vypadá. No to mě poser. Proč tady jsou všude kurva ty zasraný? Tyjo, ty panenky začínají být čím dál horší. Trojka 10-10. Možná, že se to později začne jakoby furt opakovat, nebo takhle, že to nebude mít žádný style, vy kurvy. Kde je Creeper, teda ten, kde je Grant? Už by tady měli být dávno. No dobře. A? Co to tam? Co to tam sakra je? No prší tam jako svině, ale... Ty vole! Co to do píči? Tyhle, co... Dobře, já jsem si neměl od toho Granta říkat. Já jsem si od toho Granta neměl vůbec říkat. Ty to byl, ale ten byl hodně hnusnej. Já jsem ho zahlídnul jenom koutkem oka, ale to byl pěkný humáč. Ho ho ho. Tohle je fakt dobrý. Tohle je ještě fakt dál? Dobrý, ale zároveň do píči. Tak špatný, co tu máme? Restless Memories. Co to tam? Co to tam sakra je? No prší tam jako svině, ale... Ty vole! Co to do píči? Ty vole, co? Dobře, já jsem si neměl od toho Granta říkat. Or...
Akože... Po tý YouTube kompresi a takhle by to mělo... Do píči, vole, vybuchující dveře Amnesia style, vy kurvy. Kde je Creeper, teda ten, kde je Grant? Už by tady měli být dávno. No dobře. A? Takže můžeme jít zpátky, or? Že to tam... Co to tam sakra je? No prší tam jako svině, ale... Ty vole! Co to do piči? Ty vole, co... Dobře, já jsem si neměl od toho Granta říkat. Já jsem si od toho Granta neměl vůbec říkat. Ty to byl, ale ten byl hodně hnusnej. Já jsem ho zahlídnul jenom koutkem oka, ale to byl pěkný humáč. Ho ho ho. Tohle je fakt dobrý. Tohle je fakt dobrý, ale zároveň do píči tak špatný. Co tu máme? Restless Memories. Ty vole, tohle je fakt na hovno. Já jsem nevěděl, jakože jsem myslel, že už dobrý, jakože už to jede tak, jak to má. Všichni už jsou jak manekýni a všichni víte, jaký mám já názor na manekýny. Srát na manekýny, to je jedna z nejhorších věcí v hororech vůbec. Možná pro mě úplně ta nejhorší. Tak jak to je? Hele, už se to rýsuje. Už to vypadá hodně podobně jako to, co máme na náhleďáku, i když teda, no... bude to chtít menší úpravy. Tak, čtvrtý máme tady. Už jsem to tak pochopil, ale to nevím. Takže zbývají dvě poslední. Mě to nedošlo, okay. No. To už znamená, že bychom to tak do půl hodiny mohli mít dohraný. Což na jednu stranu mě docela štve, protože jako opravdu, ty vole, tahle hra je výborná. Ale na druhou stranu jako, jsem rád, že aspoň to budeme mít za sebou. Já jsem to vrátil, jak tak jsem myslel, že jsem ty nejlepší jumpscary nakonec. Uvidíme, uvidíme. Máme tu něco v bedně. Ale píl jsem tě. Ne, o! Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one. Horror ran down. Hickory dickory dock. The mouse ran down the clock. To je to, co jsem slyšel. Tak, jsou tady někde dveře? Já tady totiž nikdy nevidím dveře, kudy bych odsud mohl odejít. Takže jsme asi měli jenom zvednout ty... A... hodiny a můžeme jít zase zpátky, což? Teď tam zase bude něco jinačího. No jistě, že ano. Tohle se mi líbí, ale co se mi ještě líbí víc je to, jak se vlastně vy otáčíte v té místnosti a ta místnost se mění jenom podle toho, jak se otáčíte. To jako bylo... To tam byly asi dvě nebo tři takovýhle scény a ty jsou absolutně kurva vynikající. Co to je zase? Ty vole, proč je tady furt ten booty scanner? Nezasnu. Hodně divný, speciálně když je teďko takhle velký, frajer jeden. No to nemám. Já jsem neviděl, co se s ním stalo. Jako přesně, já jsem sice viděl, že to trošku prolilo ten obraz. Podíváme se na to. Oh god. Oh for fuck's sake! Could someone shut up that damn dog? Moje slova. Náhubek na psa. To bychom opravdu měli mít, jako... Tohle to potřebuju já taky na natáčení. Tak, můžu se... Co s náhubkem jsem dlouho neviděl. Oh! Ho ho! Ne. Tohle je hodně hnusný hraní s perspektivou. Mám zavřít oči. Měl bych radši... Ty vole. Asi bych měl zavřít oči, co? Ne! Já nemám tušení, co se právě stalo. Ale tohle mi vyšukalo mozek z hlavy. A líbilo se mi to. Nebudu pálit svůj masterpiece, i kdyby byl prolezlej jakýmkoliv. Do piči, skund jak si chcaj! To není pětka? Rant, ty vole... Zesraný knížky už do prdele!
Mně se líbí, jak když vstupujete do té místnosti, koukejte, jak je to krásně prosvícený. A pak... Tohá, já tady s těma šuplíkama budu fajtit. Koníci budou běhat. Aha. Pardon. Já nebudu pálit svůj masterpiece, i kdyby byl prolezlej jakýmkoliv. To píči! Skund, jak si chcaj! Ranc, ty vole... Zesraný knížky už do prdele! Počkej, takhle to nemá vypadat, ale... Takhle to nemá vůbec vypadat, ten obraz. Do prdele. Co tady je ve spodu? To budeme muset zapálit. Kdyby z toho vyběhli sami do toho ohně? Proč mě tady sleduje tolik očí? Ty píče, mi to jenom přijde. No, já si nemyslím, že tady už by... I'm telling you, there are rodents everywhere in this shithole. Maybe if you stopped feeling sorry for yourself all day long, you would have noticed them as well. Jo, tohle je docela těžký na to přehlídnout, že tu máme krysy. Za prvý jsou jich tady tři prdele a za druhý se začínají chovat opravdu hodně divně. Tohle mi ale barák. Něco děsně připomíná. Tohle se začíná sesouvat úplně celý. Zaklínače. Prdele, to už jsem zase... Už jsem zase umřel? No teda ale... No jo, jistě. Smrt je jenom další vrstva. To jsem si nikdy nevšiml toho nápisu. Chytrý. To je velice chytrý. Já jsem neměl asi naběhnout do těch krys, no, nebo možná... Wow, ho, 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 hey, ho, do píče. Sagrelu Santamot, vole. Kolečkový křeslo, už po druhý si mě dostalo, dobře. Kolečkový křeslo 2, Agraelus 0. Dobře, ty svině. Chceš to, máš to mít, a? Mrtvá krysa na parapetu. A už tam není. Skvělý. Někdo mi... Čmajznou Véču. Já se nemu... Ty píčo! To je kokot! Proč do píči vždycky udělám přesně to, co mi to řekne, abych to neudělal? Já jsem takový čurák. Jo seš. Vole, takhle se to nehraje. Když to tam píč... No jasně. Já jsem měl normálně jít dál, jako když vám to napíše don't look back a ještě slyšíte ty dveře, jak se otevírají za váma. Ty tam moje manželka mě fakt prcá, už tohle to je hodně na hovno. No nic no, aspoň tady jsou vždycky jináčí scény. Nebo takhle, když umřete, tak to normálně plynule pokračuje, nemusíte opakovat znova to, co jste posrali. Wow. Ty vole. Je slušně zamořený. Zlatý Outlast. Hello. Zlatý Outlast. O, skvělý. Ty jsou dveře zdarma. Ha, ha, ha. Našel jsem čítovací. Co to bylo? Teď si nejsem jistý, ale bojím, to je hodně děsivý. Tohle vypadá jako tvůrčí blok, akorát, že je tak nějak už napůl roztržený. Co tady máme? Little pain goes a long way. Co, jakože si mám zlámat ruku na tomhle? Trošku bolesti udělá velký rozdíl. Co to? Někdo tam řve bolestí. Tam asi... za těma stěnama. To někoho teď roztrhává na kusy, nebo mu to láme ruce, nebo něco takovýho. A já ho tady nikdy ne... To je jako ty. On prostě zatáhne, někdo tam zařve. To zatáhnu znova. To je jak... Je, ty jsi náš. Vidím. Ale abych otevřel ty dveře, tak ho budu muset úplně totálně zničit. V
bude to už stačit? Tyhle, ten na mě bude teď muset být pěkně nasranej z toho, co jsem mu udělal. Ha! Funkční světlo! Kdo by to byl čekal? To jsou noviny. No, hlavně, don't look back. Co, nemám se otočit? Sakra? Počkej, počkej. Ta myš jak utíká, tak mi to vždycky signalizuje, kam nemám jít, že jo? Chceš to přečíst, nebo chceš to přeložit? Já se jenom kouknu. Jo.
Let's go. Co to sakra? On si tady dělá seznam? Nůž? Předávkování práškama proti bolesti, zbraň? Tohle je pěkně morbidní. Čekaj, tam to byly možnosti, jak někoho zastřelit, nebo jak sebe zastřelit? Tak někoho. Když tam bylo napsaný, we wouldn't want him to die. Do kundy. O, výborně! Ha! Skvělý, jdeme na další patro. Jde nám to krásně. Jde nám to krásně, až na to, že při každý příležitosti, kdy v téhle hře můžu umřít, tak chcípnu. Tak, jdeme nahoru. O, ty vole. Dobrý, jo. Zbývají nám poslední dvě věci. K jedný bychom se teď měli hodně brzo dostat, takže pak už půjdeme jenom na to zdrcující finále. Kde teda opravdu... O ne, co to tam vidím? On to tak nějak... Tohle světlo není ani trošku hezký. Jenom kdyby vás to zajímalo. Tak jdeme zpátky dolů. Ne, nejdeme nikam, to je hezký. Ty vole, co mám teď tady dělat? A ne. Wow, ne, ne! Počkej, můžu vyjet trošku nahoru? Ty pičo, kurva, fix! Ta ženská je absolutní humus. Ta mi fakt teda jako, ta mi to nakládá. 9palcovým připínákem ze zadu. Jistě, další smrt, další vrstva, moc hezký. To se takhle za chvíli prokoušeme ty vole až do zemského jádra, jestli tady já budu chcípat po každý, co tahle hnusná svině se tu objeví. Nejdřív mě tady sežere několik... Tohle není vůbec příjemný. Není ani trošku příjemný. Ona mě tady buď vždycky sežere, nebo mi tady schodí ví... Ne! Mm-mm. Tam nejdeme! Táhni do piči! Kurva, kde je? Jedu! Já teď nevím... Ne, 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 ne! A pomaličku tam jde. Zůstaň tam! Zůstaň tam, šerézádo! Vypadni, svině! Šerézádo! Kurva, fix, hezky si tam breč. Nikoho nezajímáš. Dobrý, tady v pracovně budu naštěstí už v pořádku určitě. Tady budu bráněn. Nebo tak něco. Tak, máme tu něco? O, máme tu pěťák. Někdo se nám snaží dovolat. A já nevidím. Já tady je. Tady aspoň myslím. Ne, tady není. Kde je kurva ten telefon? V šuplíku. Nope. Já ho tady nikde nevidím. Co pak se nám snažíš říct? 363, zkusím si to zapamatovat, pane. Kam jsme ho dali? Tady nikde není, ale... A! A, dostáváme se blíž, tady budou schovaný knížky. O, počkej. Ho, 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 yes! Tak, vyťukáme to. Chceme, 3. O, kurva! Jsou ty starý telefony. Ne, to je jo, to se špatně vytočený. 3. 6. 3. Moment, já jsem vytočil číslo, jenom abych si zavolal na nějaký další, který tady je, jo. Nebo to je ten samej? Tak už ale do prdele. Co je tohle, co kurva za hru? Ty satane. Oh! Ty píču. Tohle je nečekaná nová dimenze. Ty vole, proč mě vůbec nenapadlo se podívat nahoru za celou dobu?
No jako jestli tady někde zvoní telefon a já ho mám najít, tak to mi teda polipte prdel, protože já tady nebudu líst po stěnách a hledat nějaký bzučící. Už můžu odejít, že jo? Do hajzlu. Proč se to celý začíná klepat? Nebo to jsem jenom já? No, jak to, že tady najednou se teď dveře? Tak ale čo to je toto? Thank you for playing the preview version of Layers of Fear. We hope you enjoyed it and we can't wait to hear your feedback. Stay tuned for more madness. No počkej, ale... Já myslím, že ta hra už vyšla. Tohle ještě nebyla plná verze? Teď já myslel, že... I když já tu hru mám sice koupenou, ale já jsem ji koupil, jo, když ještě byla jako Early Access. Takže ono to asi nevyšlo, ono... Tam akorát na to hodili patch, ale furt se to počítá jako Early Access. No dobře, takže víc už to asi nevymáčkneme. Takže každopádně tak jako tak, dámy a pánové. Tohle z toho byla úplně první hra v naší hororové sérii 2015, Layers of Fear. Jenom z tadyhle z toho Early Accessu můžu říct, že to bylo absolutně vynikající. To bylo opravdu skvělý. Bylo tam pár takových částí, které byly trošičku hluší, nebo jumpscary, které byly trochu takový klasický, standardní. A některé části prostě fakt hodně připomínaly ten playable teaser. Jako ta ženská, která vás chytne a klepe se jí ta hlava, to je úplně jak playable teaser, nebo některé části. S tím opakováním, nebo s tím dětskem a takhle, to bylo fakt prostě okay. hodně jako playable. Jako to, já, ale obsah až to do... Minulej rok byl po čertech zábavnej Halloween, hlavně díky sviňárně, kterou bych teďko velice rád dokončil. Každopádně vás tady zdravím u nový části naší hororový Let's Play série na hru Layers of Fear. Hru, kterou jsem sice natáčel minulý rok na Halloween, jenže to se jednalo pouze o Early Access verzi hry, čili ne kompletní, ale zrovna včera vyšla plná verze Layers of Fear, takže konečně můžeme zjistit, jak to dopadne s celým tím příběhem, jestli se všichni zblázníme, posereme se strachy a ještě si u toho užijeme trošku zábavy. Takže, zhasněte si světla, pohodlně se usaďte, nasaďte ideálně sluchátka a je čas se do toho pustit. Vítejte zpátky. Takže, skončili jsme, já jsem vlastně tu hru musel hrát od začátku, musel jsem to trošku prospeedrunnerovat s vypnutým zvukem, abych se u toho náhodou neposral, protože některé místnosti tam měnily, ale jinak to bylo skoro úplně stejný, takže jsem si říkal, že to nebudu znova přetáčet, zabralo by to zbytečně moc času a prakticky byste viděli to samý s akorát nějakýma menšíma kosmetickýma změnama, jumpscary tam byly skoro úplně stejný, takže... A jenom abych tady takhle rychle zrekapituloval to, co se stalo, pokud si to ještě dobře pamatuju, pokud a vy si to pamatujete špatně, jako... protože já mám pravdu. Tak, hrajeme teda za samozřejmě malíře, který tady má svůj magnum opus, svůj masterpiece. Ale ten masterpiece má za sebou hodně hnusnou historii. Historii toho, že vlastně tenhle barák už jednou schořel, jeho manželka je mrtvá, teď nevím, jak to bylo jeho s dcerou, jestli umřela taky, nebo... To je jedno. Každopádně on teďko, aby se s tím vším vypořádal, tak vytvoří jeden poslední masterpiece, který my tady vlastně malujeme, zatímco chodíme skrze ty jeho halucinace, vzpomínky, do toho tam jsou jumpscary a všechny tyhle věci a je to vynikající hra, líbilo se mi to a jsem rád, že to konečně vyšlo. Co se týče toho, jak by ta finální verze měla být dlouhá, tak vidíte, že jsou tady vlastně, skončili jsme potom, co jsme nazbírali 4 části na vytvoření toho obrazu. Tady je kus kůže, krev, kost a vlasy, myslím, který on použil jako štětec. Zatím máme hotový tohle a potřebujeme teda ještě poslední 2 části na vytvoření dokončení toho obrazu. Takže, když bychom užili trošku mojí sračkový matematiky, tak když nám tadyhle ty 4 okna zabrali asi hodinu a půl nebo 2 hodiny, tak to finále by mělo trvat asi tak hodinku, možná míň, možná o trošku víc, já nevím, jestli potom ještě se něco dalšího stane. Každopádně jsem to nehrál dneska, nebo respektive včera, když se díváte na tohle video, to vyšlo, ta plná verze je to k zakoupení na Steamu a jdeme na to. A mimochodem, jenom aby bylo jasný, tak ty součásti, který mi potřebuje na ten obraz, tu kost, ta krev a tohle, tak to on všechno bere z té jeho mrtvý manželky. Jo, tohle hra je normální, jak říkám. Ne, neříkej mi, že zase budeme chodit v kruhu do... Co se děje? Haha, tohle to křupání, to je krásný, to je úplně jako když chrupete cereály, je po ránu. V baráku, kde vám začnou...
vypadávat světla, začnou se tady objevovat koberce, začne se tady objevovat nábytek, o bože, do prdele, já jsem teďko docela dlouhou dobu nehrál nějakou hororovku, takže uvidíme, jestli to ještě pořád v sobě mám, teda nemyslím dnešní večeři, protože ta by za chvíli byla venku, ale tak, dobrý, skvělý, objevily se dveře, ale jsou zamčený, takže potřebujeme klíček, který určitě bude v té letru, skurvy syn, taky zamčený, vážně, no dobře, dobře, tak, co pak tu máme, going in circles, jo, dík za radu, tyču, co se to děje, tam někdo byl, někdo se hope na mým houpacím křesle, a teďko jsem se zavřel v téhle místnosti, že jo? Já jsem ale šlechtí čurák. Tak se rozsvítíme a budem v klid. Delirious, easy to forget, drunk. Ne, on svůj obraz už rozpracovaný vedle, tohle není ani trošku načnutý. Za tohle to mě matka zabije. Rozmrdali jsme starý rodinný hodiny. Dobře, remember each mistake. Get it right this time. Tohle to jsou nápisy, které jsme... Ještě ne, ještě to není hotový. Čas. Tak, je tu něco zajímavého, protože ono občas v těch šuplíkách potřebujete najít nějaký klíč nebo takhle, ale většinou to není nutný. Tak, už tady máme cestu. O, výborně. Restless memories. Tak. Můžeme pokračovat? O, to jsem velice rád, to jsem vážně rád. Jestli ještě jednou bude jumpscare s tou hnusnou ženskou, pravděpodobně s tou jeho znetvořenou manželkou, tak na to seru a tu hru vypínám, protože to byly ty scény, kdy jsem řval jak malá děvka, což řvu normálně, ale tady to bylo fakt intenzivní a měl jsem z té hry opravdu nasráno v gatích. Tak, tady to asi neprojdu, co? Protože židle je moc velký blok. A ne, můžu jí odsunout. Kurva, já jsem silák. Tamhle nechci jít, tam jsme byli už, počkej, tohle je místnost, do které jsme se nikdy nedostali, protože byla zablokovaná, ale my jsme ho teďko obešli. Make up your mind, na. Sakra, to je vážně malý písmo, když to, kdybyste chtěli, samozřejmě, trošku hlouběž prozkoumat ten příběh a všechny detaily. Jo, ono, pravda, teď ono mezerníkem to je. He's on about the damn rats again, I don't think I've seen one, but that doesn't stop him from laying our traps, takže... Už zase mluví o těch zasraných krysách, nemyslím si, že bych žádnou viděla, nebo viděl, ale pořád hází, pořád připravuje ty pasti všude po celém baráku. Tvrdí, že je může slyšet i ve stěnách a musí jich být stovky. Kurva, doufám, že je to pravda. Doufám, že vylezou v noci a sežerou ho v jeho spánku. Seš krutý, prostě arrogantní a egoistický. Absolutně k ničemu vožrala. Scraps of Love Achievement. Jop, tohle to rozhodně byl zápisek z pravý lásky, tak to vypadá v každém vztahu po nějaký době. A nic dalšího tady není, dobře. Tak jo. Až teda samozřejmě na obrazy, který... Ta hra je fakt nádherná, má výbornou atmosféru a i po grafický stránce na to, že to je na Unity engineu. A ne! Tady musí víc nějaká jináčí cesta, protože tahle kurva mě zase sežere. Já tam nejdu. Já jdu domů! Tohle musí být špatná cesta. Kurva fix, dobrý. Píčo jedna vyjebaná. Tentokrát už tě na to nešku. Oh! Hej, klíčando. Díky. Ty krysy ve skutečnosti pomůžou, tak co kecáš? Tady bude něco za oknama, těch okren je tady moc na to, aby se něco nestalo. Počkej, co je to za mnou? Dobrý, jo, to jsou jenom ty... Ta hra světela stínu je vážně na hovno. OK, dobře, v klidu. Máme klíč, paráda, to zrovna do těle z těch dveří. Na tu svini. Jakmile se někdo objeví nějaký černý fleky, tak nechci znít rasisticky, ale musíme se prostě držet pryč od té černý, OK? Protože ta mrcha je v těch černých flecích. A ta svině nás sežere. Nablije nám do huby a pak nás nechá na podlaze a musíme se vrátit k checkpointu. Což není žádný extra velký problém, ale... Jo, takhle. Jsem si myslel, že to jsou dveře z nějakého důvodu. Do netuším. Prdele, počkej, tady je zámeček. Na co to je easter egg? To je dobře, že to můžeme... Co je s těma krysama furt? Tyhle z ty chodbičky jsou najednou hodně úzký. Tady jestli někdo se objeví za mnou, tak se ani nebudu moc pořádně otočit. Mě tam bude hospodařit z prdelí a co já s tím udělám?
No, postavila jsi tady hezkou dráhu, to je skvělý, ale co mě to pomůže? Počka. A, dobrý, tady nic není. Aj, o co tady jde? Co mě tady furt navádíš? A, kurva, o ne. A ty zasraný krysy. Co jsi tady rozbila? Moment. Aha. Tak, pejsek, kočička a krysa. A musíte se řadit podle čísel? Stupidní. No ty krás. Ty dětský hry. Aha, takže budeme muset jít zpátky, ha? To je fakt dobrý, akorát, že... Co to za náma zamknulo a chce to číselný kód? Jo. A jo. Tak budeme hledat čísla. Děkla. Počkat. My budeme... O ne, ono to bude na týho malovánce, že jo? Zjistilo. Výborně. Dobře, takže nejdřív jde kočička. Kočička jde tady odsud. Počkat, to nedává smysl. Haha, už jsem na to přišel. Teda, dobře, OK, musel jsem si dojít pro pomoc, ale mělo mě to napadnout. Prostě tady k tomu vždycky, ke každému tomu zvířeti vedou tři čísla a vy máte jenom jedno to vždycky zvíře zobrazený a to je to, kde to musíte seřadit. Takže začneme tady u psa, jedeme takhle, takže první máme dvojku, potom půjde pětka a poslední bude devítka, takže 2, 5, 9. Ačkej, ale to je to samý, co jsem měl předtím. To nefungovalo. Nebo jsem to měl, ne, jsem to měl jinak, nebo ne, jo? Oh, fuck yeah! Tyhle ty pucly jsou absolutně jednoduchý. Jo, mám jako ještě ten zámek. Když ti něco těžšího, prosím. Tohle to bylo pro děti. Rozhodně jsem nemusel jít na YouTube, abych se podíval. Jo, seš hold umělecký vzdělanější. Malej pejsek do boudyše. Kurva, co se děje? Tady se nemůžete skrčit v té hře, jestli si to pamatuju, takže já tohle to neprojdu. To se musím vrátit zpátky. To jsem moc daleko teda nedošel. Jestli se za mnou zase ty dveře zamknou. Kurva, kudy mám jít? Ha? Co kdyby ta krysa teďko šla a schodila tam něco, co mi uvolní cestu? To by bylo skvělý, místo toho, aby mi furt... O! To jsi udělala ty? A ta krysa stojí na zadních! A do píči. Ta krysa je magič, tam nejdu. Tohle není dobrý, měl bych jít sem, hle? Ne, ta cesta vypadá rozmrdaně, ale tohle co, tahle ta taky. Vždycky, když jsou tu takovýhle rozcestí. Ne, tam nejdu. Tam kurva nejdu. Tam bude ta svině. Já jsem totálně mrtvý, jestli semhle půjdu. Dobře, ale musíme to risknout. Budeme věřit tý kryse. Neměli bysme to ní... Tady to vypadá, že propadnu. Ta podlaha je moc. Ty jedna malá vousatá čupko. Já tu krysu vezmu, obkroutím jí ocas a uškrtím ho s ní. Ale dobrý, vypadá to, že jsme udělali progres a nejsme mrtví. Což je divný, protože tohle byl pát jako svině. O. Tohle je nakreslený, nebo to tady někde vrhá stín? Jo, takhle ono to je poskládaný, by to vypadalo jako... Jo, to je zajímavý, hodně zajímavý design. Tak, čuráci, co pak pro mě máte dalšího? Sakra, je to tmavší a tmavší. Já doufám, že to bude dobře vidět na videu, ale tohle video byste rozhodně měli sledovat v noci, OK? Nebo minimálně ve zhasnutý místnosti. Se zasnutýma světlama, protože ta hra je tmavá a to mám jako mám jas v nastavení skoro až na maximu. Takže... To koukáme video co tohle to kurva je? Hej, to vypadá úplně jako ta scéna z... To vůbec nevadí. Nový naděje, ne z nový naděje, z... Sakra, skrytá pomsta, ne, skrytá hrozba. Phantom Menace, prostě, no. Star Wars epizoda 1. Qui-Gon Jinn jsem teďko a budu muset postupně procházet skrze zavírající se. Ne, dobře. Star Wars reference se sem nehodí. Ups. Jinak omlouvám se za tyhle ty takovýhle malý záseky. Ono se to občas stává. To bylo už v té betě, když se něco loaduje nebo takhle. Ale naštěstí to není nic drastickýho. Ale tohle bude drastický. Tohle z toho rozhodně kurva bude drastický. Teď bude něco v tom zasraném okně. Ale musím teda říct, že ačkoliv už tady jsme 15 minut, tak jsem se zatím nelekl. A to je zase tohle?
Oni to trošku upravili, tady jsme už asi byli, že jo? Fucking mutt won't shut up! Hey! I can do that too! See? But can you paint? No? Well, that's all right. Neither can I, apparently. Zasranej ořech nepřestane štěkat. Já umím taky štěkat, ale umíš ty malovat ořechu? Ne? Podle nich taky já ne. Dobře, dobře, co si to víme, okej, neumíš malovat. No, zatím na tom aspoň pracujeme. Wow, co pak to je? Tohle je docela dost dlouhý. Takže když tak si to video pauzněte a mrkněte na to, pokud vás to zajímá. Tak. Tuhle část si pamatuju, protože my jsme vlastně, ono to, ten early access skončil tak divně. Takže tohle je něco, co jsme už viděli, ale stejně si to projdeme znova, protože to je jedna z nejvíc cool pasáží. Frajer, ten programátor. Poslední součástku této děsivé skládánky. Takže jo, lidi, připravte se na to, máme před sebou finále. Fix, kam bychom měli jít? Chybí jedna epizoda, no. Pokusíme dveře, ale... Byl loading, to byl tutovej loading. Ha! Protože jsme vybrali... Moudře. Spižírna, paprika, oregano! Tady jsme už jednou... Ne, tady přímo ne, ale... Ve spižírně už jsme jednou byli a jo, rozhodně hele, tam bylo tolik jablek, které začaly padat... Prostě poprvé jsem tu hru odsoudil, protože mi zmizela motorovka. A... Až pak jsem, prostě jsem to úplně zavrhnul, až pak kvůli tebe jsem dodal šanci a je to lovely úplně, aha. Takže je dobrý dát těm věcem šanci víckrát, ale když to ani na víckrát nezabere, tak je to opis. Obrazu, což je naprosto normální, tady to jsou i horší věci, co lezou z obrazu. Prdele. Tak, co tu máme? There once was a man full of passion. But then his wife went out of fashion. Her face was a mess. He couldn't care less. She hated the man with a passion. Huh. To je pěkná říkanka. Hodně pesimistická, ale... A grybás. Krásný rýmy. Tak. A zase ty? A, B. To bychom tu už jednou měli. My to trošku ty levely měnili. Tohle už jsme taky viděli. Jo. No jo, ta krysa, ta je naprosto krásná. Fojky! Tak. Jsme v pořádku. Nebo ty krysy ještě musí vylíst, já si to teď nepamatuju, jak to tady bylo. Jo, na prvním tlačítku máte přiblížení. Jsem se ani nevšim. Nevím, jestli to bylo v té původní verzi, v té Early Access. Nebo to se mrdnuli až takhle? Ale ne, vlastně ne, to tam bylo, přece to přibližování, já jsem akorát nepoužíval. Ale myslím, že to tam určitě bylo. Wow. Explaining this to me? I know what it is. Care to tell me how it got in my workshop? Stop lying! We both know it couldn't have gotten there on its own. Okay, cool. Proč se někdo táhl krysy do jeho dílny? Ten cápek už je tak jako tak mrzout. Počkat, cože? My nemůžeme jít tudy ma... Ale jsou další dveře, jasný.
Dobře. Tak jo. Finální kousek. To bude... Já nevím, jako upřímně zatím jsem se leknul opravdu pořádně jenom jednou, což ty early access verzi se mi... A kurva fix! Tak to ani hovno. Jdeme na tohle to seru. Mm-mm. Ani píču, ty zůstaneš tady v této místnosti, ty hnusná kundo. Já vím, možná to někdy byla moje manželka, ale tohle z toho, to co z ní zbylo, to už rozhodně není to vončo. Kurva fix, zase ta černá sračka. Já nevím, kudy mama mít, tady to je zablokovaný, takže celkem jasná volba. My budeme ještě utíkat přímo před ní. Co tohle to je, Outlast? Ha? Další okno, který se dramaticky zabouchne? Ne, to už je v pohodě. Ty černý sračky je tady ale moc. Není dobrý. No tohle je mnohem lepší. Barvičky, konečně trošku pozitivního myšlení a všeho toho. Nevím teda, proč máme dveře v podlaze, ale... Tam nechci jít, že ne? Do prdele. Tohle to jsem posral! Já tady chcípnu! Utíkej, já tu čupku slyšel za náma. Já tu spíčenou čupku slyšel. Oh, kurva! Do prdele! My jsme měli jet nahoru tím výtahem, ne dolů, tady dole to stojí za hovno. Dělej, táhni, já nevím co to je, ale musí nám to pomoct, určitě nám to musí pomoct. Já tady pojíždím teď myší celou po... Kurva, já to možná nechci vytáhnout. Do píči je. Pro boha. Co sakra jde? To jsou obrazy? To jsme všechno vytáhli tam ze spoda? Do prdele. Teďko určitě chcípnem. Já už vážně nemám slova. Takhle se tam živí Evelyn. Na to, abych to tady... Ne, tam nejdeme. Ne. Jdeme rovně. Nevšímej si ničeho. Ta čupka tady nebude. Nemá nad náma moc. Oh, co to? Oh. To je... O co jde? Teď budeme muset skládat nějaký slovo? Tohle to bylo přidané jako DLC, myslím. Ale tam musíte hledat nějaký určitý slova. A pak je aktivovat, ale... Já nevím, jestli to chci hrát, protože já nevím, jaký tam byly slova. Můžeme zkusit třeba pro prdel, myslím, že Fear by třeba mohlo fungovat, nebo Layers. A pak je tam samozřejmě nějaký další, nebo ne? Takhle? Ha? To je jedno, doufám, že půjde, jo, dobrý. Protože tohle bylo přidané jako bonusová místnost někde po Halloweenu do sklepa, to tam dali, ty hry. A mohli jste vlastně to hrát a tam vývojáři udělali soutěž, kdo dřív jakoby najde všechny slova, které jdou do tadyhle z té tabule vložit. I think I should be happy, why I'm not happy? OK, další zpráva od manželky. Jestli si myslíš, že tohle to mě zatáhne tam dolů do těch černých sraček, tak to má smůlu, ty já tam... A kurva! Tohle není dobrý. Oh, výborně! Ha! Pracujeme, jsme v klidu. Pane Lampo! Tohle je východ? Ha, jsme v klidu. Je tady spousta světla, tady na nás ta čupka nemůže, tady jsme... Držte to najednou mokrý, nebo je takhle divně lesklý. Teďko se něco stane, tohle bude zamknutý a my se budeme muset otočit. Dobrý, nikdo za náma není. Skvělý. Tohle je trošku změna nálady. Novida. Ne, nebude zase něco plavat v té... Zase mám ale fešák. Trošku
trochu starší, ale to bude stačit. A co tohle zrcadlo? Teďko se něco vynoří z té vany. Předtím se taky něco vynořilo z té posrané vany. Proč tady jsou dvě zrcadla? Proč můj pes štěká a dělá píčoviny? Tady takhle prkínko má být dole, to je to, co tady chybělo, můžeme jít dál. Tady něco musí být. Tohle není ono. Co je tady? Taky nic. O ne! What is taking so long? Open this fucking door! I need to go! Open up! FBI, open up! Oh, God. No. No, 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 no. What have you done? No! Ne. Ona se seřezala? No, rozhodně to vypadá, že jo. Ale tady to je teďko zamčený. My jsme našli ten nůž, to je skvělý, ale... Tady musí být ještě něco. A ne, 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 ne! Jo. Počkat! Já to potřebuji dokončit! Ještě jednou! Běž tam! Do prdele, už zase! Tak jo, jdeme na to. Pod vodou nebude mít svoji moc! Musí stačit přece. Proč tam musím jít ještě jednou, když mi nestačí dech? Rozhodně bylo působivý. Finally, someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher. A monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. Samozřejmě. Co jinýho by mohlo přidat ten finální krásný efekt k vašemu obrazu, než oko vaší manželky? A ta čupka mě to nenechá dokončit. Ne tak jednoduše. Ne, tak jednoduše. Tak, o co tady jde? Zahrajeme si partičku a kdo vyhraje, ten si nechá oko? Proč ne? Počkat, co se tady má udělat? Jediný, co tu je? Počkat, není ještě něco na té pohovce? Ne, to je jenom zdroj světla. Jsou tu někde dveře? Nejsou tady žádný kurva dveře. Co s tím? Něco tady musí být. Něco mezi tímhle s tím vším, co potřebuju.
Kurňa, já netuším. Budeme hledat, OK? Oh! To je ono! My je musíme vrátit tak, aby byli... Kurva, tady někde budou další zapadnutý. Někde nastrčený. A my je musíme sehnat a hodit je zpátky na tu herní plochu. A tady ještě jeden. To jsou dva. O, o, to vypadá dobře. Partička je připravená. Otázka je, jestli ta flundra je připravená se to se mnou rozehrát. Co to bylo? Co to tady bylo místo tý... Ha? Kurva, fix, to je děsivý. Kočka na kolečkách. Aha, ne. Moje dítě je krysa, já to vždycky věděl. Musí být ještě něco jinakšího. A další. Dobře, dobře, dobře. Budeme hledat žetony, dokud tě nebudeme mít úplně všechny. To dává smysl. To je naprosto normální. Až na tu krysu, ta tam trošku... Tak co je tady? Otevřelo se tu něco dalšího, já nevím, jestli tam měl být ještě... Aha, a vy se tady snažíte jako co sformovat? Proč ty děcka skládají do takového polovičního hákového kříže? Neboj, dokoukáme a jdeme. No s musím prostě... To není ani trošku hezký, jen abyste věděli. Tak to spojíme dohromady všecko. Kurva fix. Co tady ještě, co jsem minul? Nesmíte se na mě zlobit, ale ty sračky jsou opravdu úplně všude a tady vážně má být někde zase ten jeden malej žeton a já ho nevidím, on totiž někde odlítnul, ta sračka. A já ho potřebuju sebrat, on tu někde... A tady je! No, to víš, že jo. Dej mi ten žeton. Tak. Dej to sem. Výborně, teď můžeme udělat další tah. No, epizodu jsme dokoukali, ona tam skočila hned další, takže nevím, co teď. Jestli dokoukáme tuhle, or. Or, jestli už to konec a ty půjdeš na stream, nebo já nevím. Co se to děje? Ha? No podle mě ti na stream zůstane tak 6-7%. To je určitě to její hnusný černý srdce a my ho budeme muset zničit. Tak, jak to tady vypadá? Parádička, to je skvělý. Dobrý, okay. dostáváme jí. Snad nebude teďka nadávat. Já vůbec nevím, jestli hrajeme proti ní, nebo hrajeme proti sobě, ale upřímně tak, v téhle hře si nikdy nemůžete být jistý. Tak, měli bychom před sebou mít asi tak poslední půl hodinku. Maximálně. Ani ne, myslím, že spíš tak jenom čtvrt hoďky. Kdo pak se schovává za závěsem? Co pak je to? Tohle bude psycho. Dobře. Tak, moment, hele, mám jeden. Dobře, to máme jeden hnedka tady takhle z fleku. Bude tady ještě další, zavírejte kurva! Pojďme po schodech nahoru a pomrkneme to, protože by se určitě hodil ještě jeden. Ať to trošku urychlíme. Ne. A jo, je tady! Sakra, ono se to občas fakt zasekává, sorry, když se tam vždycky přidávají ty žetony, nebo se mění ta mapa. O! Tak dělej, jdeme na to. Hahaha, budeš brzo v hajzlu, ty čupko. Už ti to pomalu tiká. Už má jenom 3, ne, mám furt 4 na té hrací ploše. To prdele, já tomu nerozumím. No to je v klidu. Důležité je, že se odemknu na nová část. Tady zase někde bude ten zasraný žeton. Já tu hru mám fakt, jo. Ten jas mám absolutně vyhnaný na maximum.
Ale stejně tady vidíte úplnou píču. O co to? Oh. Ty vole, safe. Opravdu. Jak mám kurva zjistit, jaký to mají být čísla? Moment. Musím se zeptat obrazu. Obraz vždycky ví. Co je to tady? Who are you even playing with? To je dobrá otázka. S kým tady vlastně hrajeme? Tohle je pokročilá fáze schizofrenie, opravdu. No hajzu, co se zase stalo tentokrát? Tady takhle pomalu padá. Moment, tohle tady předtím nebylo. Tady bude nějaký, který potřebujeme sebrat. Na křesle? Ne, ve velkým kotlíku? Ne. Ho! Co je to? Zavrozený čurák, ten do kotlíku. No rozhodně jsme to sebrali, ale nevím, co to bylo. Jakási nádobka, možná nějaká meducína. Kurva fix, tak kam jste schovali ty žetony? Tady není zase tolik míst, kam by to mohli nacpat. Moment, jistě na váze. Úplně jak v Indiana Jonesovi! Čmajznul jsem tohle a dal jsem tam jinačí závaží, aby se nespustila smrtonosná past. Tak, teď jsi v hajzlu. Wow. Tady se koukám, trošku zvyšujou sásky. Lol. Omega lul. Get wrecked. Už má jenom dva. Už má jenom dva. Tak, moment, co to je? Co to je? Jo, jasný, svíčky. Moment, co se odemřelo novýho, co bychom ještě teďko mohli... Třeba ještě další žetonky. Ale kde já dostanu svoje žetonky? Tady jsme byli. Ono to určitě bude v tom posraném sejfu, nebo já nevím, co má být v tom sejfu, ale jestli tam bude ten poslední žeton, který potřebuju, tak je to hodně, tak je to opravdu dick move. To je čurácký tah. To je debilní překlad, já vím, ale... Tak, počkat. Tady jsme to měli, teď se už, tady už není ani... Tady už ani nemůžou být další místnosti, které se budou otevírat. Inspired OCD, to jsou skvělý achievementy. Hnedka se cítím úplně, že jsem příčetnej. Ha? Ne, to není ono. To prdele! Já musím tu hru dohrát! Počkat. Ha! To je on! On mi znova pomůže, já to věděl, že se na mě nevysere. Do píči. Myslím, že to nahrazuje. Dobře. Možná už mi o ní on nepomůže, protože ona ho nenechá. Co to? Někdo tady jede pianový solo? A je. Jenom jeden poslední. Jenom jeden poslední. No tak. Kde je ten poslední? Kdyby. Konečně. Yes. That's it. It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. I was so close. This time, I almost had it. Myslel jsem si. Tady mi tu můry do píči. Už jak v Kianidu. Ha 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 ha.
do prdele. Vypadá to, že tenhle obraz... Počká, teď to jsou... Vždycky ona, samozřejmě, ale on s tím nikdy není spokojený. Nikdy to není dostatečně dobrý. Tohle je samozřejmě ten barák, kde jsme byli hnedka na začátku. Jeho úchvatný sídlo, který teda teďka už vypadá... No, o hodně hůř, než bylo předtím. Takže co teď? Čas odejít. Možná jo. Možná už je vážně čas jít. Akorát, že s tím se těžko odchází, takže to nevypadá, že by to bylo v úvahu. Jaký ještě máme možnosti? No, můžeme se vrátit zpátky do té pracovny a začít to zase na novo. Ale já teď nevím, kde byl klíč. Počkej, kde on nechával ten klíč? Ten klíč byl někde? Ne, ten byl v té pracovně, že jo? Ať bychom ho měli mít, jsme tady byli. Do prdele, já jsem z toho teďko... Je to celý příšerně divný, ale zároveň tak strašně uchvacující. Tak hele, zkusíme to udělat, jako jsme to udělali úplně na začátku, když jsme sem přišli poprvé. Moment, ještě něco je možná? Sketchbook of the Damned. Kde to bylo, ta pracovna? To bylo... Tady? Ne, tohle byla ložnice. Hele, tady je. Ne, to je svíčka, dobrý, já už myslel, že to je. Pracovna byla tady. Jo, tady byla pracovna. Tady ležel ten klíč na stole. To je ono. Máme klíč a půjdeme dolů. Otevřeme znova tu pracovnu, tam bude čekat nový plátno. A celý tadyhle to, celý tohle se bude moct rozehrát znova. Nebo ne? Jop, celý se to bude moct odehrát znova. Každopádně, dámy a pánové, tohle bylo Layers of Fear, celá hra. Takže dohromady za nějakých těch, když to není ta hra ve slevě na Steamu, tak je to za 15 nebo 20 euro. Což není úplně jako nejnižší cena, jasně, ale dostanete za to 3 hodinky hodně kvalitní hororové zábavy, kde jsou pěkně drsné lekačky, kde je úžasná atmosféra, vynikající grafika. Tak jo, kočičku. No, ty jsi to užila, nebudu to dál protahovat, paterka je... Nebudu mrazu. Dobrou noc a sladký sny. A spíš příjemný pokoukání. Miluju tě. 3, 2, 1. Končím spojení.